Postrádáte někdy v televizi vyváženost, například při rozhovorech s extrémisty? Znáte to, pustíte si ČT24 a on tam mluví komunista. Nebo bývalý komunista. Nebo bývalý komunistický donašeč. Máme pro vás řešení. Veřejnoprávní Aviváš. Máte-li takzvaný chytrý televizor, nainstalujte si aplikaci Veřejnoprávní Aviváš. Televizor rozezná extrémistu a poskytne adekvátní obsah na odpovídající úrovně, který extrémistu vyváží přesně do středu. Jak to funguje? Tak to. Myslím si, že každý by měl právo se vyjádřit k čemukoliv. A že my, KSČM, jsme demokratickou stranou a o té demokracii máme právo mluvit stejně jako kdokoliv. Zveličují represe, ale nemluví se o úspěších, které v té době byly. Místo kultury je tady vulgarita, morálka poklesla. Bylo to v té době, já to považuji samozřejmě za nešťastné, nicméně Miláda Horáková se také přiznala ke všemu vlastně, co ke své činnosti, tak to o tom dost pochybuji, že to byla vynucená přiznání.